Dobrý den, vítejte u 7. lekce kurzu Excel pro pokročilé. Minule jsme si ukazovali, jak funguje podmíněné formátování, a to tak, že jsme naformátovali nějakou podmínkou ten číselný sloupec, sloupec prodej. Pak jsme se naučili, jak tuto podmínku aplikovat i na buňky, které samotné testovat nelze. Třeba celý řádek červeně. Dnes si rozšíříme tuto znalost o to, že můžeme využít i výsledek nějakých funkcí. Tak například budeme uvažovat o tom, že bychom chtěli celý řádek naformátovat zeleně, pokud je hodnota v tom sloupci C nadprůměrná. Nadprůměrné hodnoty prostě budou zeleně. Čili označíme si opět celou tabulku našich prodejců, prodejních případů a na kartě domů rozbalím podmíněné formátování. Z těch standardních nabídek zase si nemohu vybrat. Možná namítnete, že přeci jenom v těch pravidlech pro nejvyšší či nejnižší hodnoty je ukaž mi nadprůměrné hodnoty. Nějak naformátuji. Ovšem, já chci celý řádek, nejenom tu konkrétní buňku. A nemohu zde někam osáhlo testovat, jestli je větší než průměrná hodnota v tom sloupci, že jestli je zde někdo sáhlo víc než průměr. Nejde to. To znamená, musím si opět zvolit nové pravidlo. Tak jdem na to. Skočíme rovnou k tomu formátování pomocí vzorce, protože ho musíme vymyslet. Tak opět vzorec začíná rovná se, tím začnu bez přemýšlení. Přemýšlet začnu až teď. Opět budeme porovnávat s tou buňkou pro Zdeňka Vosáhlo teďka, protože to je aktivní buňka, s buňkou C2. Takže se ptám, je tato buňka větší než průměrná hodnota z celého sloupce, že? Ale přemýšlím. Jestliže jsem si označil tuto buňku, tak ta platí čistě pro Zdeňka Vosáhlo, $C$2. A pokud bych to takhle nechal, tak Brno se zeptá C2, to je dobře. Tady rok 2010 se zeptá C2, taky dobře. Ale Josef Horák by se opět ptal C2 a to už dobře není. Musíme zařídit, abychom ten vzorec, který tady vymyslíme pro ten formát, mohli z této buňky jakoby rozkopírovat do všech platných buňek. Musíme tedy používat ty relativní odkazy a to smíšené, aby se dalo kopírovat v obou směrech. Klávesa F4 vám třeba pomůže, kdy takhle cyklujete po těch různých stavech bez dolarů, $2, $1, až do chvíle, kdy budete spokojeni. Dolar C2 vlastně říká, to, co hledáš, je vždycky ve sloupci C, zrovna na řádku, který je na řadě, což je ten sloupec prodej, že? Tak jestli pak je dolar C2 větší než a funkce průměr, a odkud bude průměr? No, z celého toho sloupce. Vyberu si celý sloupec a tady už vidíte, že ty dolary jsou a zůstat mají. Protože opět, ať už se ptám Zdeňka Vosáhlo nebo Petra Pancíře, tak se ptám vždycky z celé té oblasti od C2 až do C63. Tak to je ten vzoreček, v takovémhle tvaru by fungoval. Jestliže tedy máme vybranou podmínku, nastavíme formát. Klepneme na formát a můžeme formátovat. Říkali jsme zeleně, tak dám třeba takhle zelený podklad, písmo, dáme nějakou tmavší zelenou tadyhle. OK, tak toto bude vypadat. Schválně, jestli to zafunguje. OK, a je to tak. Tyto buňky tedy, pokud bych si to chtěl ověřit, oproti nějakému průměru budou větší než ten průměr. Využili jsme pro formátování funkci. Pro tuto chvíli funkci průměr. Zkusil jsem si připravit další takové zadání. Drobná aplikace, která dokáže z nějakého katalogu, nějaký katalog zboží, vybrat díky číselnému kódu, toho ID výrobku, zjistí pomocí funkce se vyhledat, budou lekce pro učení funkcí, takže klidně těšte se. Funkce se vyhledat dokáže podle kódu najít správný název. A tady podobně je funkce se vyhledat, která najde cenu v dolarech. Jakým způsobem jsme toho docílili, se určitě dozvíte na některé z dalších lekcí. Pro tuto chvilku to chceme využít už hotové,
jenom kvůli podmíněnému formátování. Když se podívám na funkci co vyhledat, tak uvnitř této funkce je uzavřena další funkce poz vyhledat. Tato funkce. Teď opět si jenom vysvětlíme, že tato funkce dokáže najít pozici, pozici nějakého prvku v dané skupině. A ona hledá pozici tohoto prvku v této skupině. No, zjistila tato funkce, že je třetí ten prvek. Proto když se podívám na výpis samotné té funkce se vyhledat, tak tato funkce poz vyhledat vrací trojku. Což potřebuje ta funkce se vyhledat k tomu, protože aby věděla, ze kterého sloupce já potřebuji informaci získat. Ze třetího sloupce znamená 28. Když bych si vybral koruny, tak funkce poz vyhledat řekne 4. Opět důkaz. Tadyhle ve sloupci 4. Vznikla 4. Takže používám takhle funkci proto, abych pomocí funkce s vyhledat zjistil sloupeček, ze kterého chci získat tu hodnotu 1064. To se naučíme později, teď si jenom ukážeme odpověď na otázku, nebylo by hezké, když tady budu mít dolary, aby se mi taky ukázalo dolar 28 a když tady budu mít koruny, aby se mi ukázalo 1064. Kč? Bylo. Takže to naformátujeme. Podmíněný formát využijeme. Já jsem si s dovolením skopíroval tu funkci poz vyhledat, protože teď vlastně my musíme podle něčeho zjistit, co se to píše v té buňce H3. Podmíněné formátování bychom vlastně mohli nastavit tak, že řekneme, pokud se tady píše cena v KČ, tak to naformátuj jako koruny. Ale co kdyby tady někdo místo v KČ napsal v korunách. Cena v korunách. Tak hned by nám to přestalo fungovat. Podívejte se proč, že? Protože by tam nebyla správná varianta toho nápisu. A celé by nám to spadlo. Takže musíme se spolehnout na funkci poz vyhledat, která prostě vrátí vždycky to dané číslo sloupce, o který nám jde. Označím si tedy tuto buňku a jdeme na podmíněné formátování a opět říkali jsme si, že dneska budeme zkoušet podmíněné formátování pomocí vzorce. A tím vzorcem bude, rovná se, že, to je automatika, tím vzorcem bude právě ta funkce poz vyhledat, o které já vím, že když vrátí trojku budou dolary a když vrátí čtyřku budou koruny. Takže se ptám, je tato funkce poz vyhledat rovna třem, čili jsou tady dolary? Pokud ano, nastavíme formát na dolary. Číslo bude měna, jako symbol si vybereme nějaký dolar, klidně Nový Zéland, to až tak úplně nerozhoduje. Důležité je, že tam ten dolar bude. OK. A tím je daná ta podmínka. Řeknu OK. Vyzkoušíme si, jestli to funguje. Uvědomím si, že cena v dolarech. Ano. Dolar 28, čárka 0,0. Pokud zvolím koruny, tak ta podmínka splněna není, že? Takže dolar se tady neukazuje. Ale zase rádi bychom, aby když tady bude cena v korunách, aby se opravdu ukázalo KČ, no tak opět formátujeme. Podmíněné formátování, nové pravidlo a zase ten vzorec. Rovná se. Funkce poz vyhledat, tam dám Ctrl V, proto jsem si ji skopíroval. A tentokrát se ptám, a je to rovno čtvrtému sloupci? Rovná se 4. Pokud ano, nastavíme formát měna, ty koruny už jsou tady předvolené, takže OK. A OK. No a sledujme, co se děje. Pokud vyberu cena v dolarech, vidím opravdu dolar 28. Pokud vyberu cena v korunách, vidím výsledek v korunách. Tak podmíněné formátování můžete právě kombinovat s funkcemi, které dokážete využít. Důležité je, aby v tom podmíněném formátování byla podmínka vždycky vyhodnotitelná jako ano, ne. Ukažme si ještě tadyhle tu zprávu pravidel.
pokud si klepnete do zprávy pravidel, tak tady jsou vypsána ta pravidla buď to pro aktuální výběr, nebo pro tento jeden list, anebo pro konkrétní list, který si prostě vyberete, jo? Tak, a jestliže jsem někde udělal chybu, stačí si vybrat to pravidlo, které chci, a buď to tlačítkem upravit, nebo dvojklikem se dostanete do editace těch podmínek. Samozřejmě, že libovolné pravidlo můžete odstranit, nebo přesouvat jejich pozice, protože samozřejmě, pokud se něco naformátuje podle dané podmínky a jiná podmínka popírá tu první, tak to přeformátuje. Že? Takže také pořadí těchto podmínek rozhoduje o tom, jestli bude nebo nebude uplatněna ta podmínka a správné formátování. Naposledy si ještě ukážeme, jak odstranit všechny podmínky, to znamená, tadyhle je tlačítko nebo řádek vymazat pravidla a buď to jenom z těch buněk, které jsou vybrány, anebo prostě z celého listu a podmínky přestanou existovat. Takže to je pro dnešek vše, příště se těším, na shledanou.